Pamatuješ, jak jsi říkal, že mě z koc podělá, tak jedině, kdo někoho podělal, tak maximálně ty svoje trenky odsraček. Doufám, že do trenek nepustíš další hovna a dojdeš na tiskovku pop. Konečně si to, Lesim, můžeš dát v kleci jako chlap. Dneska tady máme opět reakci na Bejrův stream, respektive živé vysílání na YouTube, že nebude v Clash of the Stars. Já jsem byl na schůzce s Tiberiusem, bohužel vám tady nemůžu vůbec nic říct, ale je to takový trošku susíček ze strany pana Bejra. Pravděpodobně si asi říkáš, co dělá tam ten monitor za mnou. Tenhle monitor vyhraje někdo, kdo chodí na moje streamy na kick.com/mgfitman, kde za sledování získáváš různé odměny. Tak někdy to dáš na kick a podívej se. No a taky bych byl rád, kdybyste dali odběr se zvonečkem a taky využili slovový kód MGFITMAN5 u Jim Beamu, který vám dá 5% slevu a platí to i na Slovensko. Petardy, brosky. No, to je speciální stream. Speciální stream, jsem zvědavý, jaký bude speciální. Ten název, který se jmenuje Konec v Clashi. Takže tady Bear zase bude asi nějakým způsobem jako nějaký vyhotovený z toho Clashe. Což ještě dneska ráno to vypadalo trošičku jinak, jo. Takže teď je nějaká změna. Happy birthday, Reno. Happy birthday to you. Birthday. Happy birthday. Teď řeknu jakoby vyjádření ke Clashi, no, které už je definitivní. On prostě nepoje do Clashe, podle mě se fakt bojí. A rozhodlo to vlastně dnešní příspěvek, mě utvrdil v tom, což mě říkala žena, nechoď tam je to velice toxické prostředí. Já bych vám teda osvětlil, o jaký příspěvek jde, kdo jste ho neviděli, já vám ho ukážu. Pamatuješ, jak jsi říkal, že mě z koc podělá, tak jedině, kdo někoho podělal, tak maximálně ty svoje trenky odsraček. Doufám, že do trenek nepustíš další hovna a dojdeš na tiskovku pop. Konečně si to, Lesim, můžeš dát v kleci jako chlap. Ten borec byl trenér Aleše. OK, takže to je nějaký trenér Aleše, jo. Tak uvidíme, co nám k tomu řekne tady Bejros. No a dnešní příspěvek, který je všude na Instagramu, dal si ho jak pan Díra, pan Lesíček a pan Denis. No, Lesi ho nemá na profilu. Můj bývalý kamarád, který mě trénoval na box a podrazil mě. Jo, aha, dobře, tak tady to je ono, že to byl jeho trenér a podrazil ho. Kámo, já jsem že nic neudělal špatného, vole, chodil jsi tady ke mně, ty vole, bral jsem tě jako rodinu, vole, dal jsem ti prachy, zatrénoval si, jenom jsme jeli prostě pohodičku. Jako jsem zvědavej. Dostal jsem tě z hovna, prostě neměl jsi ani TikTok, nebo to jsi neměl, Instagram jsi měl mrtvej. Já jsem tě... Tak to má doteď jakoby týpek, to je jedno. Já jsem byl do Egypta, ty se spojil s panem Dírou a Lesíčkem a vymyslel si s námi nějaký hovna, což vlastně říkal i pak na gala večeru, na konci na mě, dále to rozjíždíš, protože ti slíbili zápas a tento, káma ti přeju všechno dobré, ale všechno, co děláš, si tě jenom vrátí. Tady otázka je, já už, víte co, tam je problém, že já Bejrosovi už skoro fakt jako nevěřím. Po tom, co jsem viděl a to, tak já mu prostě nevěřím, no. Kámo, je to zvláštní, mi to zamrzelo, vole, podraz. On už fakt jako hraje to fakt, jako že to no, hraje. Takže tady mě posílají Lesíček, pan Díra i pan Denis. Neříkej mi, že Bejr bude brečet kvůli tomu, že ho tady vypál Jíra s nějakým týpkem, který ho trénoval a Lesi, který mu Bejr napálil granáta, ty vole, když to ani Lesi nečekal. A Bejr tady bude jako fňukat kvůli tomu, že ho vypálili. Nedělej mi, kámo, že kvůli tomuhle, vole, nepoje do Clashe. To, že prostě pojede do mě a jede do mě, zjevně zinscenovali ty dva hoši, kteří jsou vedle něj. Tato fotka udělala definitivní konec a... Tolik keců, ty vole, kdyby tam nebylo tolik keců, tolik věcí ze strany Bejra, který udělal těm všem lidem, tak já nevím, ty vole, jako... Můj pozdrav. A máte to, spadla klec, vole. Ještě dneska ráno měl jsem jednání s Tiberiusem a vypadalo to, že se domluvíme. Jo, ale... Jsem tam byl včera já a bavil jsem se s ním o tom, tak možná to trošku jako něco malinko zahrálo nějakou roli, takže Bejre ještě by si měl poděkovat možná, že jsem tam, vole, něco já řekl. A ty ještě, kámo, uděláš tohle, ty vole, že na základě téhle fotky to odpískáš, to si děláš prcho, ne, ty vole. Na základě této fotky a tomu příspěvku, jaký jsem močal a všechno, že mě se tam tři hošánkové směl... Bejros, ty vole, nebudeš brečet jenom kvůli tomu, že tady tři týpci, začni makat, kámo, a ukaž nějaký dobrý fight. Ty tohle je hrozný, ty jo. To byla ta poslední kapka, je to vyřešení. Já už se s vámi vůbec nebudu zabývat. Jdete si fakt, komu chcete. Mně je úplně jasný podle těch faktů teď, že na ty tiskovce byste mě připravili velice krásné přivítání a malé překvapení, něco v podobě vencíčka, které jste mě poslali. Vencíčka bych radši nevytahoval za to, co jsem udělal, jakoby. A vencíček neudělal jako nic, jako ve výsledku. Mně se hrozně líbí tohle to, že Bejr tady vyskakuje v rámci toho, že by na něj připravili nějaký překvápko na tiskovce. Ale co si budem, to, co Bejr předváděl na tiskovkách a úvodních tiskovkách a závěrečných tiskovkách a tak dále, tak to bylo asi v pohodě, jakoby. A bude tady vlastně vytahovat to, že na něj přivedli
vyvedli Vencíčka, který vole jako brácho, co jako Vencíček udělal, no, jako bylo to akorát pro smích. Jako komplejnit tady tím mi přijde takový hrozně jako zvláštní. Jste mě poslali, nevím koho, nevím, co byste udělali, ale měl bych tam krásné překvapení. Na pondělí diskovce vám udělám pápa vole od moře a předpokládám, že do mě půjdete hrozný bomby, jo. Jak pan Denis, děkuji kamaráde. Lesíček, samozřejmě pan Díra, tak do mě pojedete bomby, takže se ti bojím Lesíčku. Ale když tak tam ještě řekni Lesíčku, jaký jsi nabízel, jakou jsi nabízel částku, řekni. Že jsem se ani přiblížil panu Opatovi. Dostal jsem, měl jsem i menší nabídku, ale než za starostu jsem dostal menší prachy. Víš, co vám řeknu? Já už na to nebudu reagovat. Pustím si to, abych viděl, jaký jste vole močko jiní, to tam na mě pojedete za politiku, ale já už na to budu reagovat. Maximálně, že vám můžu ukázat pak konverzace, kolik se jste mě nabízeli další hovna. To je vlastně víceméně už takový poslední stream, tím pádem hasta la vista baby. Pondělí nebudu na tiskovce, už mě v žádný kleši nikdy životě neuvidíte. Jen tak mimochodem málo to úplně nebylo a čekal na nějakou záminku k tomu, aby to mohl na něco zahrát v rámci toho, že se fakt jako podle mě bojí tam jít. Já fakt jako reálně nevidím důvod, proč i za ty peníze, které by mu dali, by tam nešel. Teď na mě pojedou všichni, vole, jo, ten Ali na mě pojede, všichni prostě na mě pojedou teďkon, všichni na mě pojedete, vole. On... Ale jako co čekáš, Bejros, ty vole? Jako já proti němu nic nemám proti Bejrovi, jakože. Mě nic neudělal Bejros. Já čistě reaguju na jeho postoj, jeho činům, vůči lidem v Clashi i mimo Clash a v rámci toho, jak on zase snáší to, když někdo dělá jemu něco stejného. Takže až na to budeš koukat, Bejros, vole, tak chci, abys věděl, že proti tobě nic nemám. Kamo, ale tohle jsou fakt jako... ty vole. Tak to prostě máš říct, vole. Já se bojím, vole, nechci jít s Lesíkem, vole, do Clashe. A ne tady vymýšlet milion výmluv, proč bys tam neměl jít, že tě nějaký random týpek, kámo, tamhle na Instagramu se speakerem a s Lesím, který mu si dal dělo, kámo, když to nečekal. Ne, on tě vyhoval, kámo, nedivím se mu, jakoby ne, já se mu nedivím, vole. Doufám, že do trenek nepustíš další hovna a dojedeš na tiskovku. To je čistě jenom provokativní vybízení k tomu, aby se z toho nepokadil a šel do toho Clashe. Konečně si to s Lesím můžeš dát v leci jako yes. Chlap. Yes, no. Když jsem všichni dohromady a v pondělí já dělám pápa s Itálie. Tento příspěvek a tato krásná fotka od těch tří moček zavřela dveře, já už tam nepůjdu. Nicméně, pokud na mě pojedete příspěvky, budete na mě dělat nějaký, budete vedenko ještě namotávat, aby na měli hovna, mluvení, fotečky, fa***če, příspěvky. Čím víc na mě to pojedete, tak tím víc je vidět, jak vás to s***ole. Protože kdybyste vás to ne***lo... Já jsem si reálně myslel celou dobu, že ten Bear je fakt jako ty vole tady v tom jako v pohodě. Ale tam je vidět, že jakákoliv jako takováhle věc na jeho stranu je pro něj extrémní problém. Tady to nepojedete. Takže v pondělí tam nebudu, to je jisté. Myslím si, že tímhle zklamal všechny, co sledují Clash a sledují ten beef, který má on s Lesím. Bude u všech za úplnýho močála. A i kdybyste, teď kdybyste přišli, kámo, přivezli jste mě v kufru milion, tak vás poslu do p***le. Tu napsal Bejrovi. Jsem mu napsal, co blbne. Dám vás livé, vole. No nic, jsme to... Já fakt neřeknu, kdyby udělali nějakou velkou levou na něj, nebo nějaký fakt jako poděl, nebo cokoliv. Že jsem dneska, ještě když jsem viděl ten příspěvek, tak jsem byl velice lidé a poslouchej dobře, možná jste to pochopili, byl jsem rozumtej, že i za ty peníze, co mi nabízeli, nebo to takový extrémní, říkám, tak hele, já to prostě dám, mám Lesíčka, ale tak to prostě s ním dám, všichni to chtějí, vole, a dáme si to, že jo, čekají na to všichni. Ale víš co, vždycky je něco takhle, jako dneska ta výprava. Kluk, co mi napsal Bejros, napsal, ať si dělaj ty, fakt na svý, v neděli odjíždím, jsem mu napsal, bro, vážně budeš brečet kvůli fakt. A teď bylo takhle, a říkám, jo, tohle to vymočky, já už jsem si vymýšlel i moje hadry, kdybych měl takový ten klobouk, jak byl Rambo, špičky, že jo. Jako je fakt, to se Bejrovi nemůže zapřít, uměl udělat show v rámci převleků, v rámci ty vole, jak byl v Kazajce, prostě, v rámci toho proma a tý show, tak nemůžeme popřít to, že to je prostě top, ale tohleto fňukání je fakt jako průser. Už jsem si říkal, ty vole, a to tam, ten duplex bude lítat, vole, protože mě spoutají nic a to už ani vlastně víceméně asi bych tam s nimi ani prostě nehovořil, teď si vím, že bych tam udělal ty močky, viděl bych tam, vole, Denise, viděl bych tam, vole, Díru, viděl bych tam Lesíčka, já bych vyšel na pódium, jenom bych tam vylez a už by to tam prostě lítalo, vole, dal bych si Kanady, vole, a už by tam prostě lítalo. To by bylo stejně dobrý, ty vole, jakože, nějaký pořádný brikulky v pondělí 14. ty kokos, nezapomeňte dorazit na stream, na kick, budu tady sedět a budu reagovat živě, let's go. Vidíš, a někdy takhle málo, pro někoho málo, stačí to, že to rozhodne, vole, o celé, jakoby i mé budoucnosti, protože mohl jsem tam být dobitý na
mohl jsem teoreticky, což je malá šance, já neříkám, to i vyhrát, nebo aspoň dát uštědřit pár pěkných ran, protože to mělo být bez rukavic, kámo. Já vám řeknu, jak to mělo být bez rukavic, no abyste věděli, jo, což Bayer neřekl, jo. Bayer chtěl jít bez rukavic, ale Lesi řekl, že chce v rukavicích, ale že Bayer klidně může bez rukavic. Každý fighter ví, já teda nejsem fighter, ale bavím se s nějakýma lidma, mám trenéra, bavili jsme se o tom, že mlátit se bez rukavic je průser. A nejenom v rámci toho, jaký poškození uděláš tomu druhýmu, ale jaký poškození může vzniknout na tvojí ruce, když dáš špatný úder třeba na zuby, na čelo. Imagine, jenom si představ, brácho. Jdeš, jo, zadní. Boom. A týpek ti nastaví čelo. Šprdej bez rukavic. Hotovo, kámo. To můžeš odpískat ten zápas. Tam prostě bylo všechno. Open váha, říkám, jo, vole, OK. Pak mi řekli prachy, říkám, no tak to je slabší, ne? Trošku jako nebudem se bavit tady, jakoby. Teď tomu vám nebudu nic říkat, nemůžu. Nejsme děti, jdeme prostě ješak. No a pak mi to šletovalo hlavou, říkám, ty vole, fanoušku, je tam tohle. Já vím úplně něco jiného, čet. A pak si dneska otevřu, vole, a jsem šel označený, výdobytkové. Nedostal bych se ani na opata. Klidu buď, no buď v klidu, ne? On tady si sedne. Já si nebudu stream. Tak vydržíš klidu. Já on to nebude nic dělat. Jo. Močko jedna, vole. Mám tchýni, vole, nějaký vole pěkné. To řek tchýni, že je močka. Kam on takhle mluví s tchýni, jo? Že na live streamu říká svoji tchýni, že je močka. Jakoby, jo, by roznevím, no. Co je víc, vole? Ruky nebo nějaká močka tchýni, vole? Kámo, imagine, že takhle mluvíš o mámě tvojí ženy. Ještě když je ve stejném baráku. Kuleši mě už neuvidíte, ani za milion. Ale za milion a jednu korunu, jo? Nevím, co si o tom vymyslíte. Napište mi do komentářů a nezapomeňte, že v pondělí 14. budu živě na tiskovku a budu točit reakci živě. Kik.com/MGFitman. Jsem zvědavý, jak to s tím Bayrosem ještě bude, no.